přátelé, já jsem natáčela jinou kočičku před chviličkou a krásný strašidýlko přišel za tetou. On tady lebedí si na pelíšcích, je úžasný, krásný pradědeček. Na ta prastará kolínka. Samozřejmě vychytáváme mušky, řešíme oslabenička, nehledě na to, že on má horní cesty nemocný, dýchací a že, nebo dívejte, jak on je takovej úžasný, jak on si vybírá ještě do kterého pelíšku to bude lepší. Úžasný, krásný, nádherný strašidýlko přišel v dezolátním stavu kdysi do útulku. A přátelé, já bych možná ještě řekla teďka, já jsem ho načapala, že jedl trošku stelivu, vůbec nevím, co to bylo. Tak jenom do toho všeho, do těch událostí, které my prožíváme, jsem tady přišla na kontrolu, říkám, co tam dělá na tom záchodku, asi tlačí, protože on trpí na zácpy, asi mu přidám ten podpůrný prostředek. A on tam lízal stelivo, tak jsem se úplně vyděsila, dala jsem mu kapsičku. Nebojte se, jídla mají dostatek, ale neprojevuje se ničím, že by jako mu bylo nějak divně nebo něco, takže jsme si ho hlídali. No ale pojďme na začátek, bylo to opravdu šílený, když jsme kocourka nádherného, úžasného, krásného chlapáčka, pradědečka strašidýlka přijímali. On byl v dezolátním stavu, tělíčko čerpající ze zbytkové energie, krevní bakterie, špatný reakce na infuze tam byly, no bylo toho kopec, vykašlával škrkavky. Schnilý jeden, myslím, zoubeček mu trčel v lokální anestezii, ho vytáhla paní doktorka Maruška. No bylo to divoký. Pak šel na srovnávačku tady do pokoje Maxíčka. Hele, to je dobrý. On se jde podívat, teďka se skočil medík a kocourek pavijánek se jde podívat, co to tady se děje u mističek. A je, teď ho schodíš, prosím tě, a ducká do něj, přátelsky. Tak, a to je sranda. No nic, přátelé, já pokračuju dál. Strašidýlko, náramný, úžasný, krásný chlapáček, úžasný kocourek a milovaný týpeček. Potom šel tady do skupiny, do pokoje Maxíčka, za čas se mu nafukovalo bříško a praskali mu, to bylo vidět na sonografiích, opakovaných cističky. Musel na revizi bříška, zjistilo se, že tam má hnisavý absces, takže tam měl prostě paseku, dostal se z toho opět. Úžasný chlapeček, podstoupil operaci, dostal se z ní a ona to není dobrý, tady tyhle situace. Se prodělávat. Není to dobrý, je to vážný. A zvládl to. No a na stará kolínka prastará zácpy se přiháněly a já nevím, co všechno. A hodně nám funguje a to si pamatujte všichni, kdo máte kočičky s nemocnými horními cestami dýchacími. My jsme opravdu velmi úspěšní v léčbě dýchání léčebných látek, vlastně inhalací a hlavně máme i zkušenost už s autovakcínou a ta autovakcína také kočičkám pomáhá. Tu dostával třeba jeho kamarád Dařbuján. Takže vás zdravíme, mějte se krásně, občas máme hodnotu zvýšenou ledvinovou na krvičkách, pak jsme měli i jaterní zvýšenou, ale pořád se držíme, držíme se. Má to takový tendence se vracet a stoupat a já nevím, co všechno ještě. No a přátelé, zdravíme vás velice, kocourek je velmi často kontrolován, ošetřován na vyšetřovacím stole, česán, podporován a vy se mějte a my se zase ozveme. Tak, pac a pusu, naschle.